Tak jo, kluci, máte zahájený sázky, jdeme na draft, vole. Barák na FlyQuest, jdem. Šup, all in, výplata. Okay. Ivern, uvidíme, jestli bude Serafin, nebo na sázce nebude. Nidal ban, okay. Or it could be a G2 situation where you can ride that glory home. It's fascinating to see is the Nidalee taken away from Canyon, respecting that jungle pick. Yeah, we have the Nidalee targeted towards Kayn. We have the Ivern targeted towards Inspired. We have the general ban of the Zůstává Skarner. Serafin, Yone nebo Skarner projdou. Although it is unusual because again, it's FlyQuest banning it on blue. Now the question is, what do you ban here? Are you going to leave Yone up? Are you going to continue banning Jax as they have been quite a bit in this series? Tristana nebo Jax ban? You know, that becomes the question. Yone nebo Skarner, anebo možná oni jedno z toho pustí a druhý berou, teoreticky. Amumu ban. Oni nechali Yone. Oni nechají Yone, Skarner a chtějí Skarnýho. Jo. No oni věří tomu, že nebudou hrát Yoneho. Berem Yone, Yone. No Fly by měli brát Yone, ale oni si myslí, že vemou Skarnera raději než Yoneho. Ale ne. Quad hraje Yoneho. Quad hraje hodně Yoneho. A velmi dobře ho hraje, nice. Skarner, okay. To bude Skarner s... Můžeme hrát Serafin Marksmana? Smolder do toho. Wow. Smolder je to není dobrý. Ne, Smolder je good do Yoneho, jakože free scaling prostě. Víš, že to jako nevyhraje to proti Yonášovi, ale tak reálně kdo se vyhraje proti Yonému. Tady spíš záleží na tom, co budou mít za bombo combo. Oni teďka musí vykombit, musí mít hodně CC s Yonášem. Měli by piknout Rel 1, 2, 3 a měli by piknout... nebo Rakana. Fiddlestick! Let's go! Let's go! Let's go! Fiddlestick! Oni čekali na to AD midlane, vole, čekali na něj. Let's go, let's go, let's go. Kalista je open. Yes, můžeme dát Kalistu, proč ne? Nice. Vole, tohle je nice, tohle je nice. Tohle je super, tohle je super. You can criticize FlyQuest if you want, but you cannot say they lack tohle je super. This team knows. Tohle je hodně super. Fiddlestick je super, super, super. Teď musí banovat Galea ještě navíc. My můžeme hrát ještě Galeo top lane do Rumbla. To bude Galeo ban, zůstává tam Real by the way, zůstane tam Alistar. Alistar taky velmi slušný tady. Ty vole. Was in 2022 Worlds, and the last 3 Fiddlesticks played at Worlds were all Galeo ban, yes, zůstane Real nebo zůstane Alistar? Has played it 6 times in his career. This would be the 7th. Real musí taky bannout, nebo takhle, nemusí, protože to můžou piknout, oni to můžou piknout, oni to piknou na 4 Genji. A Busi to z nějakého důvodu nehraje. Ale chtějí Alistara podle mě spíš. Do Kalisty s Fiddlem. Jako jo, no. Jedno z toho. Možná my musíme banovat spíš Alistara. Oni budou spoko s obojím, podle mě. Uvidíme, co banou. Jestli banou Real, tak je to jasný Alistar, no. And now they're not going to have those easy answers. Now FlyQuest needs some form of engage. Things like a ještě co pikne Vipo do toho Rumbleho, to bude zajímavý. Ale tady je to Kalista, Fiddlestick je strašně dobrý pick. Jo, okay, tady je ta Real, oni budou chtít jít pro to Alistara, abych zabanoval Alíka. Já doufám, že to vidí. Já doufám, že vidí, jak Alistar je dobrý pro Genji tady. No je, no. Měli by to zabanovat. Ban that shit! Budeme hrát Leonu klidně, Leona dobrá pro nás. Jo, to je irrelevant pro oboje. Ban Alistar! Ban Alistar! Se bojím, že to nedá na to banou. Ani to možná ani nepiknou, ale měli by to piknout tady. Alistar je tady. Nebo Alistar pro Genji all the way. Ziggs je docela dobrý do Kalisty, ale zároveň Kalista to dokáže zahrát a solo killnout. And it's another champion that has some of that mobility, and you can use the satchel to try to disengage, to try to create that space.
But there are these clear targets here for FlyQuest for their engage. Ale zase jako ten Fiddle to nebude mít Set je dobrý. To by bylo funny. To proti tomu taky neumí hrát. To by bylo good, nice. A to může být support ještě, ale. To může být support. Ale to je jedno, to je strašně dobrý, hlavně proti Skarnerovi, že jo? Nice, Alistar, my ho získáme. This is incredible to see, and if FlyQuest can pull it off, nice. Not only would the upset be one of the most incredible of all time, if not the most incredible of all time, they would do it in such a unique jako Galio tady byl by far nejlepší champ, kterýho jsme na to play mohli mít, to soupeř věděl, proto nám ho nedal, byl v banu, v pohodě. Ale set je brutální do Skarnera. Skarner rushuje jenom high HP champ, jako itemy, který vlastně volkuje dopředu většinou na to půl té ultimátky. Nemluvím o tom, že on když někoho chytí, když někoho chytí, tak ty ho můžeš sebrat, i když má jako půlnutý o sebou. Tady Maokai je dost dobrý pro Genji, to mě nenapadlo, ale on všude bude, oni budou fast checkovat tím, že on bude házet zeleninu do těch bushů. Což je mega good proti Fiddlovi. Ale jako Fly to tady můžou prostě, tady by měli v permafightit všechno a vyhrajou tu hru. Podle mě byl zbytečný třeba MF ban tady, jako já jsem neviděl MF hrozbu vůbec. No, to bylo úplně useless. Maokai ban by tady vyřešil daleko víc problémů teda. Tady Maokai je support je mega good pro Genji, to je dost annoying pro toho Fiddla. A ještě to je dobrý z Rumble ultimátka, Maokai ultimátka je taky dobrý, no. Uvidíme, ale FlyQuest tady má draft, který když bude permafightit early game, tak vyhrajou všechno. Od levelu 6, když budou permafightit, tak do levelu 13, tak vyhrajou hru. A Genji musí spíš jako crossmapovat, scalovat a pak dají outscale. Ty kráso, no. Mám zimom reávky. Tyhle největší fanoušek Ameriky, vole, Roman tady zrovna dneska není. Ten by se posral z tohohle. To se úplně normálně zesral na místě, prostě úplně celý. The question is, does that give FlyQuest enough of an edge, knowing the matchup's better than your opponent's will? It's so fascinating because this is the style of comp that you'd be seeing in them domestically. Proč ne Xante pro FlyQuest? Protože by hrozně trpěl do... Ne, tady Set je výborný. Set je tady výborný, oni zase neumí hrát proti Setovi. Sice to není tak dobrá linka proti tomu Rumblovi, ale... Prostě zase atypický pick. Exhaust for Lehane. Lane swap asi nebude nikde, against the Fiddlesticks. Inspired also with a Summoner's Spellbook, though. That's something we don't see a lot of it these days. We'll have to keep an eye on when he changes those spells and what they become. It isn't something you see a lot of, and something that I have actually seen in the past, watching some Fiddlesticks one tricks, is for key fights. Mají takový outscale, no jako Genji scalujou do teamfightů jednoznačně vodoslépe než my. Nebo než my, já pořád říkám my, vy někteří tu identitu necítíte, ale jak říkám, FlyQuest jsou víc evropský tým než americký vzhledem k obsazení jejich hráčů. Ale prostě je to západní tým, tenhle ten moment je jasný, že fandím FlyQuest all the way, už jenom kvůli tomu, že se dostali takhle daleko. Nicméně FlyQuest chtějí víc roztáhnout tu hru s tím Jonem a využívat Joneho na sidelane, protože Jone je na tomhle peči neporazitelný 1v1 champion. Ajaj. Už ho odrazuje Lance, to je hodně rychlý exhaust. To je dobře zahraný. Jako Smolder je dobrý do toho do Jonáše na midu. Free scaling, free stacky. I mean, Set is just really difficult for a lot of melee matchups because you can walk forward, the E and the passive autos do so much damage. It is very difficult to deal with him, in these early levels. I do think Rumble will struggle if you get in these committed trades. For Rumble, it's going to be about keeping distance, using the Electro Harpoon to slow him down when he pops the Q to walk forward, and just looking to scale, looking to not get caught into a full-on team fight. Si myslím, že je to prostě bait, že je to hrozný fake. Smolder? Jo, Smolder do Joneho si myslím, že je hrozný fake. To jsem nesouhlasil, no. Tam spíš jde o to, že ty týmy neví, kdy jejich fajtí, kdy nefajtit.
Všechny ty Smoldry failnuli na to, že oni fightili prostě strašně early. Uvidíme, no. Já spíš, jako, zaprvé, mě docela se líbilo, jak hrál Maple, teda Electrocute do něj. To bylo actually docela smart na Yoneho. Protože ty jinak nemáš dobrou runu do Smoldra stejně, takže máš Fleet, abys přežíval. A nebo máš Electrocute a traduješ Edgem dopředu i Ferligy. Ne, Grasp na Smoldrovi je hrozně broken. Úplně šíleně. Ne, Electrocute na Yonem. Jo, takhle, jo. To hrál Maple do Smoldra, vypadalo to dost dobře. Jo. Protože ty dáš jenom QWE a procne to Electrocute. Takže ty krátký trady, než on ti odletí, tak zvládáš. On to hraje mega dobře, ten Chovy, tady tohle, to je šílený. On bude nastakovaný jak hajzl. Wow. Snes, díky za 6. Karzy proti Genji hraje. Já si myslím, že nemá nikdo odpověď na Yoneho. Já si nemyslím, že v téhle hře je odpověď na Yoneho na sidelane. Okay, Vipo nesmí být greedy pro pár expů teďka. Se jim stalo s grafikou. LEC Hat cípnul oni, než ho nahodí znova, tak to potrvá chvilku. He's not contesting the wave. He knows it's pushing towards him, so you don't need to step up in that spot. You bounce the wave. 30 CS mid a kolik má staku, oni tam nemají stakáčky, ještě to za chvilku přijde. A toho Smoldra se bojím. Ten je mega dobrý do tady toho team kompu, pokud dokáže dodgenout Fiddle a Yone ult, tak to Smoldr úplně v pohodě potáhá tu hru. Ale to je zase jako ale velký, jo, jestli to dodžne. Ale se Swifties a Flashem by to vždycky měl úplně v pohodě. Nebo jednou. Blbý je, že Yone si dal TP zpátky, už je zase na polovině, ztrácí 10 CS. Zatím je to největší CS gap, který jsme viděli v tomhle matchupu. Já jsem viděl, jak spaceuje Chovy. Mně stačilo vidět 30 vteřin té linky, já jsem viděl, jak to spaceuje a to je úplně crazy. On úplně perfektně ho ničí pod turetou. To je úplně huge. Tady je blbý to, ten set je hodně blbý do Rumble. Jenom ze začátku myslím, potom by to mělo být v pohodě. No, Hexstringer je nerfnutý nebo není? No, jestli není nerfnutý, tak v momentě, kde si postaví Hexstringer, tak má kill pressure. Hexstringer je hrozně drahý. Ale já si myslím, že tady hlavně můžeš stavět klidně Force of Nature v téhle hře. Třeba jako druhý ten. Stridebreaker do Force of Nature si myslím, že je ten build tady pro Vipa. Jo, Karzy Maka je hrozně. To bude dobrý do Pejze, to bude dobrý do Keena a to bude poměrně dobrý do Chovyho. A dává ti to movement speed, což má si rád. Karzy, já jsem říkal v tom draftu, že Maka je tady actually insane, že mi to vůbec nenapadlo, ale on prostě bude všude házet zeleninu. Že ten Fiddle bude mít hrozně těžký ultimátky. A právě toho se strašně bojím. Já se strašně bojím toho, že Smoldr bude úplně monster feednutý z téhle linky, protože to je free linka pro Smoldraha. Bude mít strašně moc staků a potom všude bude Maokai saplingy, aby viděli Fiddla, takže on jediný, co bude muset avoidovat, je Yone ult a Smoldr ti dodge Yone ult. Protože má Swifties a Ečko, že jo, movement speed. Až uvidíme staky, tak se poserem, kolik bude mít Chovy staků. A Grubíky, level 6, Diffík. A Ziggs tam týpnul, zajímavý. Co nedáš dělat? A Vipo možná musí flash, no. Podle mě nemusí. A on to zahrál dobře, Lehens, nemusí, no, nemusí. Tak, 3 Grubíci a budou dismatchovat botlane. Jak to nemohl nechat grab, to nechceš, no, ale pro Genji nemají ti grabíci tady skoro žádnou value. 20 CS tady jenom vlastně, jenom ten Ziggs a tomu je to docela uprdele, protože ten ti tu věž stejně zničí na 2 spely. Ale sideu nikdo pushovat nebude, takže ty dvojky obležení jako jestli použije, oni měli počkat, ano, měli počkat, až použije Ečko a tady to a Vipo to použil moc brzo, je dead. I když, mohl by flash ultnout Maokai. Absolutně žádnou. A tady je
ten ult. Wow, Dobrý dodge, dobrý sidestep. Pěkně, ty vole, on kdyby měl ten Showstmaker teďka, tak ho zajebal taky. Pěkný. Vypouše skoro jak Azizi laneři, prostě swap dodgeuje s Karn ult movementem. Jsem se lek, že mu kráva vyžere, vole, tu žábu. Kolik má Tady chyběl ten Showstopper. Měl asi 5 vteřin na to, nebo něco takového, no. But 23 je furt na midu. I'm actually very surprised to see that he's caught up in farm to Keen. I'm curious as to what Keen was doing in that window because I wasn't keeping track. But the fact that that gap is closed, Whipple was able to get a bunch of waves on top Chovy má 71 staků, no to je blbý. To je blbý. 74 staků v 8 minutě je fakt crazy hodně, no. Tady tuhle hru, jestli takhle bude pokračovat, tak v 18. minutě má Smolder 225 staků. A má execute v 18. minutě, což je, to je huge, to je insane. Jak to dělá? Dívejte se na tu linku chvilku. On perma lazituje 3 milíčka, 3 rančka od 25 a potom ještě furt háže všechny spely na Jonáše, že jo? Každý spell je jeden stack, když trefí champa. Takže on má 6 staků z každý vlny a ještě k tomu další 2 nebo 3 staky z Jonáše. Combos a lot for FlyQuest in this composition. Part of that includes Fate's Call from Masu, throw Busio in there, the Bowling Ball of Destruction, the original Callista buddy in the Alistar to try to again have that massive AoE CC. But back on Genji's side, they've still got a pretty even state in terms of gold. They're still stacking. Hlavně hrozně otravnej teda jako v první řadě. CSDF je taky strašně kazišutský champion na tom lidu. Je, taky je hrozně safe, no. Má hodně HPček, protože staví Trinity. A má survival kit. Dobrý. Proč to nevypadalo stejně, když to hrál Mara v tom matchupu? Nehrál to tak dobře, no. Jo no, Fiddle hraje bez smiteu pro jistotu. To secure those grubs would be a big deal for FlyQuest. I think that something worth noting is, as Zale has mentioned so many times. Já taky nemám rád smite v jungli. Vůbec se nedivím, že to vyhodil. 30 CS už, okay. Jako uvidíme, pořád value toho Fiddla je tady velká, pořád value seta bude dost velká. Kalista tady nemá podle mě snadnou hru. Jako Kalista je tady podle mě třeba hrozný champ, ale jako celkově je Kalista strong. No my jak tady nevidíme, nemáme overlay, tak nevidíme goldy, ale Smolder bude asi 600 goldů ahead, podle mě. Teďka 500 skrze CS. Fiddle bude docela dost ahead. A pak většina lidí even kromě topu. FlyQuest is changing that narrative. FlyQuest is showing that no, you can go toe to toe with these teams in a 5v5 if you draft correctly, if you play to your win conditions, if you execute on a high enough level, you can take on Genji head to head and beat them. Tam je Alistar cosplayer, co mlátí do toho zvonečku, víš? Každou. On zrovna do toho mikrofonu cinká, debil. Jo. Já ho tady slyším, jak kdyby to dělal v pokoji, vole. 113 staků už. Ty bláho. Tohle vypadá, no uvidíme. Okay, jako on teďka Inspire nemá ani ten smite, takže on nemůže jenom něco vyžrat, on musí použít Ignite co nejdřív. Jo, tady už jsou ty saplingy, no. To je prostě... Mě sere ten Mákaj, hrozně mě sere tu. Jo, to měli zabánovat místo posraný MF. No. Ale mě to MF jako, byla úplně jedno, ani mě flashnu? Jsem nad tím ani nepřemýšlel, no. A oni taky ne. No a teď to zabíjí, vole, bez smiteu prostě, víš co, ty objektivy.
Máme jeden, ty vole, tak teď je dobrý líš. To dobrý líše. Dobrý líš. 2 líše, no. Jo. Okay. Korejci už taky se těší dom, evidentně, vole, že pomáhají amíkům. Ještě ninja tady na Smoldrovi, smart choice. 3 ADčka, krom Fiddla. Oni se to pokusili vyžrat, protože věděli, že on nemá smite. Jenom mu pomohli, vole. Ale jo, jako... Kolik má Smoldr stacků? 140, je to crazy. Jako officially crazy. V 12. minutě 140 stacků. Jak řík, no, v 18. minutě bude mít prostě full stacky, no. Což většinou lidí mají tak v 22. minutě. 25 CS down. Cole's not bad. Yeah. Ještě je 30 CS ahead. Gold itself for the entire game is now also back to dead even between the sides. We've talked a little bit about Smoldr je absolutně nepovedený design čempa. S tím nesouhlasím. Myslím si, že je velmi povedený. Sice ho nesnáším, přeju si, aby ho oddělali nebo reworkli, ale myslím si, že se vlastně povedl. Už má shutdown na sobě. No early snowball from either side. It's going to come down to the 5v5s that we wanted to see. And we talked about it in draft. This old school. Ale jako on si navolí Ignite, passer, ty vole. A pak prostě 5 minut junglí, vole, bez smiteu. Já to nechápu, když to zpomaluje. No zpomaluje, on byl 20 CS ahead skoro, nebo 15 CS ahead a teď je even proti tomu Skarnerovi. Víš, že fakt měl tam 15 CS diff na tom jungli. Tak proč si navolil ten Ignite, když nechce jít fightit? A nebo proč to nezhodí zpátky, když může, to nemusí použít, pokud vím. To si může prostě přehodit. Musíš to použít, ne? Nebo? Nemusíš, můžeš ten spell přehodit, ale nevím, jestli si ho můžeš dát na ten smite původní. Můžeš určitě vzít jiný spell. Můžeš určitě vzít heal, můžeš vzít teleport, můžeš vzít něco takového a použít to. A tím vlastně shodit jako kdyby tu aktivku a dostat zpátky smite. Jo, ale oni by FlyQuest by měli fightit. Oni by měli full on, teď by měli prostě fakt fightit. Mají Blade na Kalistě, na Jonášovi. Teď by měli forsovat každý fight, co vidí, tak by měli forsovat předtím, než Smoldr bude mít staky. I mean, as many have already said, one of the most historic, if not the most historic upsets in world's history. We brought it up in game one, but to remind everybody or to let you know if you weren't there for it, it was all the way back in 2020, the last time that a North American or European, a Western team at all, took a single game of the Korean team in a best of 5. Tak jako Smoldr má nad hlavou bounty v 15. minutě a nepadl jediný kill, že jo? A to ještě navíc Gen.G prohrávají na goldy, by the way. Gen.G prohrávají na goldy a Smoldr je na tom tak dobře, že má nad sebou bounty. No, on reálně nemyslel CS podle mě, protože v 15. minutě on nefarmil žádný jungle camp a má 180 CS. Jo, on asi nic nevynechal, no, jedinýho miniona. To je crazy. Ale teď chcem farsovat fighty, no. FlyQuest musí forsovat nějaký fightík, ten drag by byl dobrý fight. Nějaký divíček by byl taky good, když máme prostě Alistar, Kalista, to jsou dive champové. Můžeme freedivovat. Takže my jdeme draka a zase nemáme smite, jo? Dobrý, no. Ještě máme ten rent, počkej, a tohle, mě to vadí, že nefajtí Fly, víš? Jo, mě taky, no, ale oni se bojí. Oni se bojí Fly a Gen.G to nekontestí. Oni to prostě dávají na schvál jim, což je super. No, jako oni to hrajou smart, to Gen.G. Tak jim stačí počkat na 3 itemy a automaticky vyhrajou hru, že jo? Jo. Já nevím, tak dáme nějaký dive s tím fiddlem, vole, přeze. No máme Kalistar, Alistar by měli dive, od level 6 by měli divovat. My navolíme Ignite a pak nefajtíme 10 minut. Prostě nic nezískáváme na té mapě, vůbec nic a soupeř přescaluje. Je hrozně frustrující tohle sledovat. A ještě navíc, když teďka máš masku, vole, a soupeř má Hardsteel Strikeforce. Ježiši Kriste. Ten fiddle teďka na ultimátku zabije, vole, všechno. Oni ho můžou divenout i teďka, pokud tam nebude Alistar včas, protože mají damage už. Typujou. Nedodgenul to, přežije tohle, to je dobré. Nice, dobrý dodge. A teď bychom to měli fightit.
Kým to najítil. Ne! To posral. Ne! Pane bože. Ježiši Kriste. Proč fajtíš Lehens? Tohle, počkej, tohle bychom možná ještě mohli fajtit s Kalistou? Ne. Lucio má 1 HP. Nemůžou. Kula to posral, škoda. Smolder má 202 staků, ty magore. On to fakt bude mít v 18. minutě. Utilizing the E to create space, a really quick ultimate onto Chovy. I thought that he was able to outplay, but Keen's Rumble ultimate swung the fight in Genji's favor. I mean, that was incredible from Quad. I want to see it one more time. I mean, he used the E to immune the Nabejtili to Skarner naše ult. He dobře, nails no. the ulti in onto Chovy, snap back, immune Skarner ult, played it incredibly well. Kula to hezky dodgenul, no ale pak tam stoupnul místo toho, aby flashnul. Stoupnul si do té Rumble ultimátky a stál tam. Bejtil dobře, začátek udělal moc pěkný, ale potom tam stál v té Rumble ultimate a neflashoval. Takzvaně na máru. Chovy by si power farmil s Fiddlem, protože Fiddle je power farming champion, ale stejně jako Nocturne, který se snaží power farmit, tak když máš ultimátku, tak děláš někde play. A pak když zase power farmit. Ty máš jeden spell, díky kterému jsi dobrý champion a jinak jsi na ozdobu. Takže když máš cooldown na ten spell, tak se snažíš prostě jako za každou cenu, že jo, za každou cenu ten play najít, ale tenhle Fiddle nepoužil ještě ultimátku v té hře. To je ten problém, ty máš 20 minut, ready účko, vole, pomalu. Ale na jeho obranu oni fakt dělají strašně dobře, mají přehled s tím Maokaem, kde furt je, oni furt ví, kde ten Fiddle je. Jo, já se na to dívám a fakt oni non-stop ví, kde je. To je hrozně annoying. Smolder Chovy má víc staků než Bacha promile. To mě rozsekalo, na tohle ten lek. 219 už, teď máme 225. No. Já jsem se nesmál, ty se smál. Jo. Okay, he's 2 stacks off the 225 mark. So I mean, Genji very quickly finding an advantage here as we enter the mid game. T1 hraje líp než Genji? Jak jsem se včera... T1 hraje líp než kdokoliv, vole. No, T1 hraje fakt, jako to hrajou fakt dobře, oni budou zase v finále možná. Problém je, že T1, jako Genji ví, jak vyhrát proti T1. To je jediný problém. Kdyby T1 hrálo, kdyby Genji vypadlo proti někomu a T1 hrálo proti někomu, tak vyhrajou a budou reálně vyhrajou i proti Billy. Pardon. Ale sakra, vole, 20 minut, nic neděláme na té mapě a teď je tady full nastakovaný Smolder, co má v 19. minutě, full stacky, 223 je 2 itemy s botama dokončený. My jdeme hrát proti late game Smolderovi v 19. minutě, ty vole. A neděláme nic na té mapě. Vůbec nic se neděje. Choving, máme tady emote Choving. Ty vole, ten seká toho seta. 2 spely a set je na 70%. Pane bože. Pořád nemají odpověď na sideline. Pokud ten Io nebude pressurovat tu sideu, tak on poráží Keena, poráží i Chovýho, i kdyby měl item navíc, protože je to Ione. Fiddle se už zkouší teďka tady. Zkouší, Fiddle. První. Nice, to by mohl být straight up one shot. Slow, dobrý. Nemáme damage možná? Jo, nice, ne, ale start to vzal. Ale nevadí, hrajeme dál. Oni zabijou asi jenom jednoho targeta. To je takový, použili strašně moc. První účko. Alistar vzal shutdown. To je škoda. Oni mají TP, Chovy týpne back a budou v pohodě, vemou mid top turretu. Vytradou, ale aspoň něco dělají. Na výběr, chlapci. Ten Alistar neměl na výběr. Chovy byl u zdi a měl flash, on věděl, že pokud nechcípne během toho stunu, takže prostě on flashne přes zeď a přežije. Jo. Takže ten play od Alistara byl korekt. On ten kill nechtěl, ale musel něco udělat. No Vipo ho neměl ultit, tam jsem se divil, že ho Vipo zaultil, toho Smoldera, tomu pomohl. Skoro přežil. But ultimately it just ends up being an exchange of towers and a big kill onto Chovy. Worth pointing out here too, interesting itemization. We'll talk about it after we do the replay. No, teď když se podíváte, tak já jsem byl překvapený, že Vipo zaultil. Nemusel, mohl dát Ečko, 2Včko one shot. A nebo mohl hodit ho jako do lepšího anglu, bylo takový. Ale aspoň něco dělej, Jo, to je důležitý. Proč tam měl ten pán ceduli Marek? On jede QSS ten Smolder už. To je smart třetí QSS proti Fiddlovi.
To je hodně smart. Jakoby jo, ale... Tohle je něco, co neví. To oni neznají. Jo, to je něco, co by nikoho nenapadlo. Tohle oni neví. Počkej, ale Keen tam má kitku zrovna. Jejda. On tam má zrovna kitku. Ty vole. On má polovinu, ale tam je red, oni nestíhají. Oni jsou úplně pryč. Oni jsou úplně pryč. On jde do toho fidla. Keen to smurfí. Keen to smurfí! Fuck, pane bože! Fuck! Keene, ty hovado. Ne! Proč ho odpálil? A teď jim líšnuli barona. Pane bože, Keen je smurf. Hej, tady čumím, že Keen tam takhle šel agresivně, já si nemyslím, že by tam někdo, tady musíš být, jak Vipoma v píči, co si o tobě budou myslet lidi, že musíš prostě jít in jak Magor. Ty vole, ale oni to Fly to naintili, že tam někdo použil že tam někdo, oni to začali podezřívat kvůli té Vision Plante, že tam někdo dal Vision Plant na barona z FlyQuesta. A potom tam běžel ten Canyon. Nebo ten Keen. Ale tohle bylo sick, tohle byl dobrý pokus, hodně dobrý pokus. Hodně dobrý. Peťa, žiješ? Peťa už jede taky do Ameriky. Kámo, ale ten Keen, ty Magore. To zahrál fakt dobře. Sleduj tu Kalistu, vole. Jo, no. Knocking Masu back in, allowing Chovy to get a double. That blast cone was massive. I don't think they were expecting Masu to flash over the wall and be in that spot. So I think it was Quad that hit it, trying to blast himself into a better spot to make a play. And instead, Masu goes back into the river, and now Gen G with a 4,000 gold lead. It's 23 minutes into the game, and they're bulldozing their way to the FlyQuest Nexus. The bottom lane inhibitor turret falls. Bottom lane inhibitor next on the menu. Whippo trading back a tier 2 turret. Celou hru nefixli ten overlay, ale. FlyQuest is really weak here. You've got Kalista, you've got Yone and Zed. These champions cannot deal with the Baron Siege, and that's why they've made the choice to just try to play through sides, try to get back elsewhere. For now, they are down just above 3,000 gold. It is still within striking distance, but the problem becomes Gen G have full control of the map. Gen G still have the Baron, and one Já to respektuju, ten Baron Anthem, to bylo fakt dobrý Baron Anthem. Ale víš, co je strašně... Já taky respektuju to, že toho Barona zkusili, ale... Víš co, ale jako... že se to posere vždycky jako z nervozity víceméně. To jsou chyby z nervozity, že Marksman flashne a odpálí něco prostě... Nice. Já tady nechci být stříček, síček, ale budu. Víš, co je největší, víš, na co mám hodně velký podezření? No. Ty, když hraješ s těma headsetama, tak slyšíš, ano, slyšíš lidi v aréně. A ty lidi začali hypovat NA, ono se nic nedělo v té hře, a oni začali hypovat. Že začali úplně... To je první věc, na kterou jsem přemýšlel, no. Že komentátoři my jsme byli součástí toho. Na to moc, ale nevíme, co třeba dělali francouzští komentátoři. Jo. Ne, my jsme tohle zažili. Já jsem reálně tohle zažil a vím, že to tak funguje. Že ty prostě... Jakmile slyšíš audience a nic se neděje, tak víš, že jsou na Baronovi třeba. OK, tohle je fajn, máš ten stun. On má botrek, set flank. Počkej, set flank. Tohle není vůbec fajn. Set flank. Má ho, nemá ho. Něco chytil, ale oni nemají damage podle mě teďka. Nemají damage. Ten Smolder byl mega dobrý pick tady. A Maokai je tak strašně dobrý pick. Tady reálně byli fanoušci Div. But the play just didn't come to fruition, and Gen G back in the driver's seat. They just didn't have the damage to make it happen. There's no ultimate inspired, and Masu wasn't even there, so they can't finish side lane win kondice pořád žije. He's gonna go down as well. Surely there is no way out here for a Kalista. They'll give the side lane win kondice přes Yoneho furt žije. No. Over the course of 5 minutes have taken a dead no, about that. and shoved it straight through the heart of FlyQuest. A crushing situation for FlyQuest to find themselves. Ty tam máš někde koupium schovaný pod tím, že?
Já věřím. Nice, dobrý flash. Dobrý pokus. Hraje over během 2 minut. Nejde o to, že jim nevyšel ten baron, jde o to, že si zlámali ruce na tom fightu, to je všechno. Zlámali si ruce během toho baron fightu a ty dostávají snowball. Ale furt se to dá hrát, podle mě. To je jenom 5000 v uvozovkách, to není tak hrozný, jak se zdá. To je prostě, když zabiješ Smoldera, tak máš prostě even fight, jako. Jenom musíš odchytit Smoldera, ten teďka flashnul. Jo, Péťo. Has been a thorn in their side ever since. You're down more than 6,000 gold here. Chovy did lose his flash, but still has the QSS, has those 3 items, has an immense amount of stacks now. 315 on the Smolder. Ale teď nemá flash, honestly, teď nemá flash. Problém je to QSS. When you lose full control of the map, it's so tough for Fiddlesticks to really find any angles, to really find any surprising ways to start a fight. We talked about how that's set up for Problém je, že těch 5000 má Smolder, ano, to sedí. Jako Smolder a Ziggs jsou hrozně huge, ostatní jsou irrelevantní. The crux, the turning point. And as much as Oni od toho levelu 6 do levelu 13 měli hrát hrozně agresivně s tím kompem. Perma ultit s Kalistou, perma ultit s Fiddlestickem. Pak by to možná vyhráli. Měli to udělat chaotický, ale posrali se a hrají hrozně safe. A Gen.G jim samozřejmě, když hrajou safe, tak jim to nechají prostě ty objektivy pomalinku, ale jistě nechávali, ale jim to nevadilo, že ztratí tady Draka, tady Turret, takže jo, to skilluje. Got a big lane advantage, has been pulling that through into the team fights. Busio though, looking for a potential long stačí jedna dobrá Fiddle ult a mají to. Ne. Tady už Fiddle ult nestačí, brácho. Tady potřebuješ set ult, Yone ult na Smoldera. Jo, nějaký mega flank od seta. Hodit ho ultimát. Protože on má QSS, Fiddle už mu nic neudělá teďka s tím QSSkem. OK, tohle nevypadá dobře, ale. Quad má TP, jako pomalu to můžou hrát. Set a oni ho našli. Set má flank, ale oni ho zounějí. Nicméně to je docela hratelný tohle, to je docela hratelný podle mě. A on to respektuje. Dobrý, fakt, co dostal za damage? What? Kerin ho odtáhl pryč. Počkej, Pace má 1 HP. A Chovy je celou dobu fat safe. Hrozně dobře to respektil Chovy. On úplně normálně stál v Africe, aby nedostali engage. A nechal prostě Pace, aby dostal engage. Což je strašně důležitý, že jo? Kámo, tady to byla fakt sus, jako to audience div. Tady kdyby byly buffy, tak možná mají barona, FlyQuest, no joke. Ale stejně hráli strašně špatně ten jejich draft, oni od levelu 6 do levelu 13 měli permafightit. Kámo, ale jak crazy realita, prostě žijeme v realitě, kde prostě 5 her, FlyQuest dali 5 her, potom co EU není ani top 8 a málem vyhráli proti Gen.G. Úplně crazy, tohle jako NA si může poplácat po zádech a tohle úplně insane, jak zahráli.